Heřmo, kde máš balónek? Kde máš balónek? Kde je balónek? No kde pak ho máš? Já nemám. Kde máš balónek, Heřmi? Tady je. Heřmánku. Hop. A jdeme, hop. Heřmi, placíček. No, to je co? Ten se nepotopí. No, hotovo. Placíčky nebrat, prej. To není ono, Heřmi? Ano, Blacky. On se odráží od dna, to není možný. On nemá ten styl ještě. Jo, jeden tady leží někde.